Dámy a pánové, dneska si založíme vlastní internetovou hernu. A možná tam seženeme i tyhle pesánky. Hra My Gaming Club. Jdeme na to! Ale skvělý začátek, dámy a pánové, nepřijde vám? Podívejte se na to, tohle je naše garáž, která samozřejmě je ta úroveň jedna toho, co tady můžeme dělat a definitivně je tady nějaká černá jedovatá plíseň, kvůli které by tady nikdo neměl být ani vteřinu déle. Nicméně to vůbec nevadí, protože město je velké, ptáci létají v písmenech V, jak krásné. Máme tady tuhle srandu, kterou... Počkej, já to můžu... Tak, výborně, kdyby tady někdo projel, tak ať se zastaví přesně u mé garáže. No a jsou tady lidi, kteří vypadají podezřeleš... Hej, kam jdete? Kam jdete? To jsou moje věci, vy to jdete vykrást? OK. Úplně, co to tady máte za hnusnou garáž? Ne. Dobrá, vy bastardi. Takže abychom tady přilákali první lidi, budeme samozřejmě potřebovat zařídit nějaké ty počítače a začneme tím, že budeme potřebovat první komponent, kterým je stůl. Tenhle stůl už taky zažil lepší časy, pamatuje si ještě minulé tisíciletí. Já jsem postavil ten stůl na klávesnici. To vůbec nevadí, tak ji vezmeme rychle, ať si toho nikdo nevšimne. Výborně. Ruci, ale máme problém, moje postava se neumí sehnout, jenom zoomnout. A já nedokážu tu myš sebrat ze země. Ach jo. Takže posuneme ten stůl pryč. Výborně, umístíme ti zatím takhle. Super, všechno jsem to snědl. OK. A i stůl, kde ty věci jdou? Takže ještě jednou, tady umístíme stůl, tady umístíme klávesnici, tady umístíme monitor, dáme to trošku diagonálně, ne, dáme to úplně normálně, aby ti lidi nebyli smutní. A v poslední řadě tady umístíme myš, která je bezdrátová, což je super, vzhledem k tomu, jaký je počítač tady tohle. Tak z největší pravděpodobností už tady máme nějakou super pokročilou technologii. No pak ta další věc, kterou potřebujeme sakra práce, je počítač. Takže tady flákneme jeden poslední počítač, on mi to tady říká, všechno máš krom židle a sluchátek. Tohle nebude asi nějaká úplně super gamingová židle. Bolí mě z tady téhle sady věcí, které jsem tady umístil záda i před loktí, ale dobrou zprávu je, že když tady najdem na ten kouzelný čudlík, tak možná, když budu dost blízko, tada, funguje to. Samozřejmě počítač, wow, no, ček, cajku, to he, ok, tak to je asi ten jediný počítač ve městě, když tady stála fronta na to. Ale kamo, co to je s tím krkem? To přece nemůže být dobré pro tvoje záda, taky herb. Co to má být? Já bych ho tak plesknu přes to. Narovnej se. Neuvěřitelné. Dámy a pánové, já myslím, že moje zodpovědnosti, aby jsem tady chiropraktikum ve městě nepřidával zbytečnou práci, nicméně. Tenhle zápek tady bude se je, myslím, že vytáhnout svůj telefon a podíváme se na můj klub a vidíme, že tady aktuálně máme teda cenu, která je $7 na hodinu. A už to vydělává nějaké peníze, nejspíš. Takže když se podíváme do mojí peněženky, mám $400. Co to kurňa bylo? Hej! OK, v pohodě. A on teda... Tak počkej, tak budeme... Na co to koukáš? Aha. Myslím, že nejde, ten internet nemáme ještě. Oni ho totiž nevymysleli. Já ti trošku pomůžu, tak vyleštím ti to tady. Výborně. Skvělý. Ah! A polibek na závěr jsem dostal, díky, to jsem nečekal. Tady jsem stvořil nemožný balancový akt a dostal jsem peníz. Dostal jsem peníz. $7, on tu seděl celou hodinu. To je blbec. Dobrý den, pane, nechcete si zahrát nějakou hru? My jsme asi v New Yorku, protože tady tyhle nádrže na vodu jsou samozřejmě velmi typické pro New York. By the way, se požívají do dneska velmi zajímavé téma, které teďka tady nebudu rozvíjet, ale to, že tady lidi chtějí do tady tohohle plísní, zahlceného místa přijít vůbec a něco dělat na počítači, jak ne? Je pro mě šokující. Dobrý den. Budete taky vybíraví, nebo si prostě budete sednout k tomu počítači a budete si hrát? Tak, sedni si, všechno je v pohodě. Výborně. Co je? Co je? Můj klub, podíváme se na recenze. Co je? Vypadá to dobře, dostal jsem 4 hvězdy. Za tohle jsou 4 hvězdy. Tak ta laťka je teda proklatě nízko. Hej, ale tak tady nějaký problém. OK. Očividně to funguje jenom někdy. Dobrá, tak tady zůstaň, Tommy Angelo z Mafie jedničky. Já tedy půjdu... Promiň, tady líbám lidi, kteří jdou kolem. Máme tady sílu, indikátory, tolerance, statistiku,
Zajímavé. Co já jsem chtěl udělat, je podívat se na ten telefon, protože tady máme ještě jednu zajímavou aplikaci a to je mapa, že hnedka tady vedle nás je obchod číslo 1 a tady vedle nás je obchod číslo 2, ve kterém můžeme kupovat nějaké záležitosti. Pak tady máme nějaký velký obchod, parky a palivo plus poštu, vzhledem k tomu, že máme auto. Takže všechno, co můžeme potřebovat, máme. Ale zdá se, že budeme potřebovat více stolů, takže půjdeme tady. Dobrý den. Půjdeme tady. To je ten obchod? O můj bože, on to je ten obchod. Ale to je taková komnata nejvyšší potřeby. Dívej se, úplně, já bych potřeboval obchod, který prodává gauče ve tvaru auta. Já vejdu dovnitř, pup, hotovo. Cool, tak tady máme, můžu si koupit tebe, co tady sedíš, vole, a popíš pracovní době. Cool, máme tady normální věci, máme tady zajímavé věci, pak tady máme definitivně gamingové stoly, máme tady toaletu, z nějakého důvodu je důležitá. Nějaká ty křesílka, to je v pohodě. Gauče, nevím k čemu gauče, možná by lidi seděli a popíjeli. A máme tady tapety, možná bychom $28? Počkej, uděláme nějaké úplně edgy gaming doupě. Třeba, dáme si tohle. Tak. Tak, bezkontaktní platbou jsme zaplatili a máme tady 3 roličky, které si teda vezmeme, výborně. Nevím jak fungují, ale na to nějak přijdem. Dobrý den, vy tady ještě sedíte a to je hezké, že jste mi nevzal ty peníze, já si je vezmu. Super, takže tohle je, počkej, to je jenom na jeden čtverec. Ok, dobrý, je to na více čtverců, uděláme to tady pěkně, co vy na to. Tak, už to tady začíná vypadat, jakože... Na co to koukáš? Tak, výborně. Skvělý, fajn, takže tohle nás stálo asi $100, aby jsme vytapetovali jednu zeď. V pohodě. Zmeně nikdo tady nejezdí auty a tím pádem moje strategie o zablokování cesty a způsobení zácpy to neprošlo. Nicméně, tady máme další obchod. Hardware store, ve kterém budeme, hádám, kupovat hardware, což znamená, tady můžeme poskládat počítače a doslova je budeme muset skládat v tom směru, že budeme potřebovat ramky a grafické karty a disky a takovéhle srandy. Tenhle týpek je úplně ten samý člověk, by the way, proč na mě koukáš, ty jsi ještě jeden ze dvou lidí, co mě, to je trošku, můžeš to nechat? Můžeš to nechat, hleď si svýho, výborně. A zase má čuru krk, co se tady stalo v tomhle městě. Dobrá, kdybychom chtěli koupit nový počítač, budeme potřebovat tohle je zdroj teda, počkej, nemá úplně nějakou nejlevnější rozbitou srandu. Větráček, ty bude, to bude strašně drahý, já to na to určitě ještě nemám peníze. A tady dokonce SSDčka, koukejte na to. Dobrá, tohle není dobrý, protože nemám dost peněz. Co to kurňa je? Baterka. Takže musím, to bych si říct, že to auto nejsi musím jako opravit? Moment. No battery, ach bože můj, tahle hratní nedá nic zadarmo. Fajn, takže musím otevřít kufr, kde je nějaká páčka na otevření kufru. Co je tohle za... Za auto, počkej, tady někde přece musí být čudlík. Ne, to auto nějak pruží, vidíte to? Kde je páčka na otevření kufru? Měla být někde přece tady, ne? A ok, stačí vylez nahoru, úplně easy. Takže motor, motor znám. Takže tady někde umístíme. Tak, výborně, sem, já jsem čekal, že bude na druhé straně. V pohodě. A teďka vyzkoušíme, jestli to jede. Tada, jsem opravář, sakra práce. Nice! Takže půjdeme se podívat po městě. Jste s těmi pitomci! Tak tohle by měla být pošta. Necháme to běžet, očividně tady nikdo jiný nežije. Dobrý den, je, tady je to prokletý. Get, já bych chtěl poštu. Nemám žádnou poštu, můžu někomu něco poslat? Například A102GB, tak nemůžu psát nulu, 112GB. G, next. Ne. Ok, těžko říct, co to kurňa bude, ale to už zjistíme potom. Chlapče, tady je to prokletý. Tady je to prokletý, nekoukej na mě. Tak, tady měla být benzinka, to je v pohodě, tam se někdo právě postavil, viděli jste to. A co ještě můžu udělat? Počkej, tady jsou hot dogy. Tak to teda nevím, hoši, jestli teda... Nepobodáte mě? Kup si ten blbej hot dog. Tak jo no. Jako já mám tady nějaký hlad a žízeň, takže ve finále jo, koupím si dva a koupím si dvě pití. To je všechno. A můžu se vzít na tácku. Dík, to je super, to je fakt dobrý. Máte to tady hodně vymyšlený, hezky, hezky. Tak to tady umístíme, výborně. Co to kurňa je, vzducholoď? Tak, co tady máme dál? Aha, tady to asi končí. Jo, tady je neviditelná zeď, au. Můj krk. Tady na mé, po mé levici, ne, ještě jednu. Tady po mé levici by měl být nějaký velký obchod.
No, tady je to ale taky prokleté. Pojďme, počkej, já mám palivo, že jo? Sakra, ono to žere palivo. Hra v téhle mě nevypadá moc dobře. Tak, co je tohle? Open 24/7. Dobrý den! Vy jste všichni jasí sourozenci tady? Proč vypadáte všichni úplně stejně? Dobrá, co vy tady prodáváte? Vy tady prodáváte různé džusíky. Džusíky. A nějakou sekanou. Jo, ok, asi rozumím tomu, proč to tady je. Ok, koupíme teda nějakou sekanou. To musí být. A koupíme nějaké džusíky. Tak. Olej na auto, ne, to je mlíko. Kruci, tak počkej, pivo, jasně, nějaké svačinky, tyčinky, všecko. Tam nějaká paní. Dobré. No, ale zbytek to tady jasně někdo vykradl, nebo co? Krize, co? No, to je ta inflace. Takže zaplatíme. Tady už jsem se lekl, že mě skemnul. Děkuju, nashledanou, Jonáši. Budem všemu se dát nějaké stejné jméno. Jonáš, Johnny, Jiří a Jarmil. Cool, ne, nebyj si pse. Musíme to rychle zavřít. V pohodě. Tak, dáme pánové, zatímco já jsem tady lelkoval po městě, můj biznis by měl být naprosto autonomní. Myslím, že to je v pohodě. A tady máme značku, podívejte se na to. Hnedka člověk ví, která bije výtečně. Tak, se kam si dostal ven z toho auta, výborně. A teďka přijdu domů a tam bude na stole tučná hromádka peněz, že jo? No taky, že jo. Kolik, počkej, já se podívám, kolik mám peněz. Já mám 255. 276, úplně zadarmo. No, výtečně, ale nikdo nechodí v noci. Umím spát? Líbí se vám můj počítač? Ne, nelíbí. Pojďme, mám tady jinou věc, která by si mohla líbit, a to je tady tahle sranda. Takže já vezmu tady tenhle aparátus a otočíme ho nějak symbolicky tady. Teďka otevřeme dvířka. Počkej, já jsem to nechal v tom autě, sakra práce, moment. Dobrý den, klidně si tam zapněte počítač. Moment, svítí, baterka se mi vybije, kruci. Tak, jsem zapomněl vypnout. Tak, tohle teda otevřeme, výborně. Jsem se fakt, že si z toho obchodu můžu odnést ten košík, to mě teda velice těší. Tak, teď to tady položíme. No a teď to tady zkusíme nějak naládovat. Je to úplně jedno jak, myslím si. Kurňa, jsem to snědl. Ok, tak tyčinky tady určitě můžu umístit, ne? Zase jsem to snědl. A další, hej, já jsem úplně pitomec. Ty vole, ty, než se na to přišel, jsem půlku snědl a druhou půlku vypil. Tak to není možné. Já to zkusím prostě umístit tady. A teďka to zkusíme použít. A je to tady, takže to tam prostě mám dát takhle divně, ok. Takže, už jsem se zase lekl, že jsem to snědl. Takže já to tady prostě musím umístit a je to úplně jedno. A když se pak podívám, tak je to tady. No, vidíš. A já jsem si říkal, no tak pojďte kem, já to tady teďka všechno nasáčkuju. Říkám, no to možná zní jako blbej nápad, jo, ale já když teda tady vezmu tohle a dám do toho ty piva. A teďka ty piva dám sem. No tak, aspoň jedno by se to mohlo ukázat, no ne? Pivo! Takže to funguje. Takže já tady můžu jenom prostě všechno naladovat do toho košíku a ten košík tam dát, no tak to je fantastický. Tak. No jako, víš co, já to radši zavřu. Tak. A měly by tam být piva. No, super. Takže by to mělo fungovat? No, dej si, košík mi tam nech. Co jsi objednal? Piváka. Aha. A džusík, no jasně, nějakou brzdu, rozumím tomu. A ještě si dej zahrát na mém počítači. Bude to stačit pro tvoje potřeby? Počkej, ale nepij mi u toho počítače. Tak on se zřachá tady na mém pivu a prohlíží si obrázky. Ten je úplně zduněný. No, nadím se ti. A já teďka můžu přijít a vzít si peníze. 12 peněz. Dost dobrý teda. Ok, myslím, že je na čase expandovat. Tuhle chvíli. Já zkusím jednu věc. A to je, podíváme se na můj telefon. Podíváme se na můj klub. A zkusíme ten počítač vytáhnout na $10 za hodinu. Chytí se někdo? Aktuálně to největší stížností bylo, že nemám sluchátka. Takže já tady skočím přes ulici a koupím já, uvidíme, co to bude. Dobrý den, potřebuji ty nejvíc laciné sluchátka, co tady doslova máte. Ok, děkuju. Díky, nekoukej na mě, nelíbí se mi, jak se na mě koukáš. Děkuju moc krát, kde jsou ty sluchátka? Fajn. Tak, a umístíme tady sluchátka. Stůl by měl být teda lukrativnější.
Proč to už teďka nepíše, že tady je ten... Status free? Ano, to je pravda. Dobrý den, běžte si prosím vás zahrát na mém počítači. Je to moc drahé? $8, ale máš sluchátka? Bude to dobrý, ne? Jo. Takže $8 v pohodě, na co koukáš? A, to jsou knížky. No jo, no jo, tak jenom hezky vydělávej. Dobrá, aby jsme trošku zvětšili příjem, budeme potřebovat definitivně další stoly a další počítače. Takže, zase jsem jako omylem políbil. Dobrý den, jaký stůl, který tady vlastníte, je úplně ten nejlevnější, který stojí 26? Beru. Židle, peru. A to je tak asi všechno, co tady potřebuju. Díky moc, bylo to skvělý. Fajn, to je teda moje, bohužel si nemůžu ještě dovolit ten neuvěřitelný stůl, který je ve tvaru auta, ale to nevadí, vyžongluju ten stůl a jdeme zpátky. Hej, co to je? On mi to někdo zavřel. Ten týpek dobře odešel a zavřel by to, chápeš to? Jo, počkej, nic to není můj garáž, já se omlouvám. Promiň, že jsem tě osočil, už jsem ale volal policajty, telefon mám. Tak, capek tady, dobrý den, hele, vůbec se nenech rušit, jako já jsem, nesoudím nikoho. Tak, tady dáme brášku, samozřejmě nemáme nic jiného, takže tady umístíme jenom stoličku, tak to máme, což jako na počítačovou sestavu ještě úplně nestačí, ale už se blížíme k tomu, že budeme potřebovat teda další věci, což znamená, počkej, kolik si tohle vydělalo, jen tak tady poberu, 12 peněz, to v pohodě, a tenhle cápek mi tady na sluchátka nechal peníze a to mělo být teda $8, fajn, není to tady na tebe dost dobré, jo, co to tady je, dívejte se na to, tady nějaké úplně oznámení o exekuci. No, taky tady nikdo nebydlí. Dobrý den, já bych se chtěl na něco zeptat. Ale prosím vás, neděj se na mě, protože jakmile se lokne ta tvoje hlava na mě, tak jako já úplně, OK. Já bych si chtěl koupit počítač, ale nemám moc peněz a vy nemáte moc velký výběr. Takže kolik by stalo třeba tohle? 17, tak to je v pohodě. Ale já si tady sneaky peeky otevřu aplikaci eBay a podívám se, co tady prodávají na eBay. Kategorie, já bych chtěl počítač. A tady nemají casey. Dobře. Tak to možná si koupím přímo od vás, to nevadí. Co takhle nějakou úplně tu nejlevnější grafickou kartu, kterou máte? Tady máte ramky, tohle jsou. Tohle vypadá jako grafická karta. Takže se podíváme, co prodávají tady za grafické karty. A to je ta sama, je to ta GT 320. Vypadá to. A tady stojí 26 a tady stojí. Počkej, kde to bylo? Tady stojí 19. Pane, proč vy to tady skemujete? To tady můžu dělat ve městě jenom já. Takže já když si koupím tady tuhle grafickou kartu, ano. Dále, tady potřebujeme základovou desku, úplně tu nejlevnější, stojí 48 peněz, v pořádku. Ale podíváme se, jestli tady nestojí méně. 107, počkej, to je nějaká jiná, vole. Moment, co to bylo za grafickou kartu? Tohle je nějaká ROG 7 z Extreme. To je ona. Ta je úplně mega levnější, co to tady prodáváte? Fuj je to, nicméně si to koupím, protože nemám na výběr. Ramky stojí 12, to je v pohodě, koupíme jednu ramku však, co je. Nejlevnější disk, sluchátka nejsou potřeba, SSD určitě nebudeme potřebovat, zvedák, halo, pane. Klávesnici, tu nejlevnější, výborně, monitor, ten nejlevnější, super. A tady další grafická karta? Jsou tohle, tohle vypadá grafická karta, že jo? Nějaká ta hodně stará. A úplně ten nejlevnější procesor potřebuji, jako fakt úplně tu nejlevnější srandu. Za $29 jen tak vybalené, všechny piny bez tak ohnuté, výborně. Potřebujeme asi chladič a budeme potřebovat ještě zdroj. A myš, sakra práce, myš je naštěstí levná a zdroj úplně nejlevnější za $30 zdroj. Jo, ten case samozřejmě. There's no place at the checkout, pojď. Takže já bych to chtěl koupit, mám na to rozpeněz? Mám, zbylo mi 25, výborně, což znamená úplně přesně, abych koupil ještě tuhle srandu, výtečně. Tak, to je super. Tak, to jste mi udělal radost, pane, ale já mám takové tušení, že se to nemůžu pobrat všechno. Já se ještě vrátím. Kruci, jak dlouho jsem byl uvnitř, je už jeden. Počkej, vole, mi nějaký kemr vykrágloval auto? Ne, já jsem to nechal otevřené, OK. Už jsem se lekl, to by se na toto město snesl můj hněv. Dobrý den, co si koupíš? Aha, nic. Dost dobrý. Tady se nám levitují peníze, fajn. Počkej, tady jsem viděl na zemi nějaký bordel, jo. Dobrá, takže umístíme tady tu myšičku, tak umístíme tady, to asi nebudeme umístěvat tady, to nechám na zemi, to nemůže být špatný nápad, tohle taky nechám na zemi, tohle naopak můžeme a dáme to trošku diagonálně, jak to tady vypadá škupankově. No a ten case musím nejdříve dát dohromady a musím to poskládat, takže to je ono, já to tady mezi tím trošku zametu. Můžu zamést i tohle pána? Tak, trošku umíjeme, on bude, juice a uklízení, já jsem jak v lázni. Co jsi se skoupil?
Ty násosko, ty jsi přišel koupit pivo a odešel jsi? No fuj. Tak já tady poberu ten zbytek, děkuji mnohokrát. Výborně, to stačí, nashledanou. Tak, počkejte, nemotejte se mi tady. Takže já tady budu muset, já to tady všechno vyložím. Počkej, tohle jsem zrovna musel vyložit tady. Procesor, jasně, necháme pinama dolů, ho prostě dáme na zem, však, co je. Tak, dobrý den, já si tady poberu ty peňauze. Tak, výborně. A teďka teda budeme muset odinstalovat tohle, to dáme někam sem, řachneme s ním do prostřed místnosti. Tohle musíme vybalit, výborně, máme desku, já to umístím třeba tady na ten stůl, ať na to hezky vidíme. Peněženka mi furt svítí v očích, já nemám ale šroubovák, já to nepřimontuju. Nevadí, nainstalujeme to, co ještě umíme, takže. Where, co to znamená where? Aha, where, jako vypotřebování, já jsem si to můžu nosit. Takže umístíme tady ten, ta CPU, výborně. Termální pastu asi nebudeme potřebovat. Take, umístíme to tady. Ne, já to musím, kruci, já to fakt budu muset přeinstalovat šroubovákem. Mám šroubovák? Já myslím, že nemám šroubovák, lidi moji. Já myslím, že jsem se spawnl s mopem, ale šroubovák nemám. Dobrý den, pane, prosím vás, nekoukejte se na mě, mi ukažte, kterou směrem tady najdu šroubovák. Šroubovák. To tady přece někde musí být, ne? Tady všechno, tady mají hever a baterku do auta, ale nemáte tady šroubováky? Tak to u mě nejste solidní firma. Aha! 16. Kolik mám peněz? 24, ještě žrák. A mám tady... Nevím, čemu je tohle, ale asi to nepotřebuju. Takže, díky za tenhle šroubovák. Díky. Jasně, že se pohnul jsem. Fajn, máme šroubovák, můžeme někoho, chtěl jsem říct si, zamontovat. Takže, nainstalujeme tohle a nainstalujeme to sem. Počkej, přišroubuj to. Tak, výborně, všechno bez termální pasty, jak největší gangster. Dále budeme potřebovat ten zdroj nainstalovat sem. On se ze starých počítačí dával vždycky nahoru, a já tam... Počkej, vidím tam, ok. Cool, 400 W, pěkně. Dále budeme potřebovat nainstalovat ten disk, ten se taky musí šroubovat. On je to moc nízko, nevím, jestli mi to dovolí. Nedovolí, počkej, tak já ten case hodím teda nahoru. Já ho zatím umístím tady někde, to přece nemůže být špatný nápad, výborně. Vezmu si šroubovák, tohle teda nainstalujeme sem. Fantazie, a teďka tu základovou desku můžeme vlastně nainstalovat. Tak je kurde, vlastně to roztřískal dříve než... Fajn, kabely se nám sami vytvořily. Tak, a teďka... Vezmeme ramky, ale jsem teda zklamán. Švihneme tady, ale já nemám tu grafiku. Hej! To asi bez toho úplně nepojede. 37 peněz jsem si vydělal prodejem pití. 37 peněz. Můžu nějak přitáhnout těm cenám? Ty vole, tenhle stroj mi vydělal více než tyhle dva dohromady. Hej pane, já nechci říkat, ale vy jste mi okradl a vůbec se mi to nelíbí, kde je ta moje grafická karta. Je tohle grafická karta? Vypadá to jako grafická karta. Já si ji teda koupím ještě jednou, bude to nějaký dual grafika setup. Dobře, díky. Tak hezky nainstalujeme a to by mělo být všechno. Takže jenom tohle teďka... Počkej, jak já to mám nainstalovat? Budu potřebovat ten šroubovák asi, že? OK, a zapne se to? Já jsem to tady poskládal tak trošku na koleni. Tada, dva počítače, uhuu! Fantastický, já tady dělám tu krab... Já jsem, vole, vyslal šroubovák do nedru, ale ne. Ať vidíš, co hraješ. Ne, můj šroubovák, viděli jste, jak mi to spolkl. Ale ne, to je $16, které už se mi nikdy nevrátí. Máme výběr, pane. Výběr. Ale dávejte pozor, nešahajte na rohy, protože vás to vcucne. Myslím, říct, že teda, když tam umyslím cokoliv, tak to vcucne prázdnota, temnota. Ne, očividně to funguje jenom na šroubováky. Tak to mám teda radost, nevadí. Dobrý den, hele, já kdybych si mohl koupit tady tuhle srandu ještě jednou, tak bych si ji koupil, protože to jako každý, kdo přijde, si něco koupí. A to vydělává teda solidní peníze. Tak co, který počítač si vyberete? A, ten druhý. Prosím, sedněte si. Je to dobré? Není to dost dobré. Ani jeden z vás? Dobrý den, neprodáváte tady ty stroje na prodávání pitíčka, protože já myslím, že se vykašlu na dělání čehokoliv jiného. To vydělává mnohem více peněz. V každém případě si potřebuji koupit šroubovák, protože nekonečná temnota mi to spolkla. OK, proč nikdo nechce používat moje počítače? Máme tady prohlížeč, který nefunguje, máme tady tohle. No tady nic nefunguje. Steam. Nainstaluj to. Tak, vidíš, to máme Steam, to bude dobrý. Můžu zapnout Steam? No. Takže teďka jim tady můžeme nakupovat nějaké hry. Grand Auto 4. Car Cry, to zní skvěle, takže můžeme nakoupit nějaké hry, aby se jim to tady trošku více líbilo, ale to uděláme podle toho, co oni vlastně budou, tenhle týpek je v cajku,
Ale podíváme se na recenze a zjistíme teda jako co jim tady nestačí. Počkej, reviews a podíváme se definitely bad. 3 hvězdy. To je v pohodě za 3 hvězdy. Not enough games and it's sad. Je tady smutno, já tomu rozumím. Nemají tady hry, ok. Takže dáme a pane, musíme tady udělat hry. Protože bude se jmenovat PC 2. Vytvoříme teda nový Steam účet. Tak. A nakoupíme teda nějakou mood. To zní jako skvělá hra. Nemám dost peněz. Já musím jít do banky asi, že? Já to teď nemám na účtu. Tak hrajte víc. Zahraj si. Stále se tam Steam. Jakže ne. Kolik mám peněz? 48, ok. Tady jsem viděl, dobrý den, taky bankomat. Nemůžu tady vložit své peněze? Use, ok. Depozit, kolik? 48, víc nemám. Check balance, 48, výborně, můžu skoupit hry na Steamu, fajn. Mám 0 peněz, jsem úplně naprosto na mizině, prosím vás, běžte si zahrát moje počítačové hry. Tak, a už se tady paří, a peníze, výborně. Takže já tady vytvořím teda nový Steam, víš, já to tady prostě nainstaluju úplně všecko. Antivirus, není problém. Tak, co ještě? Počkej, to stojí 30 peněz, no nechcu. Ale dáme tady Steam, uděláme teda nový počítač, který bude nový účet. A protože když tady budou na všichni na jednom počítači, tak se budou kopat navzájem ven, že jo. Takže PC 1 a můžeme teda koupit, počkej, co je nějaká nejdražší hra, co bude asi jako nějaký tahák. Koupíme Sins 8, no tak to zní skvěle, výborně. A koupíme Cthulhu, výborně, ještě budu mít tak 10 peněz, přesně 10 peněz. Capital Warzone, fajn, tak tady mají teda dobré hry, takže já je nainstaluju. Tak, kurde, to je rychlost, vidíte to? Ty vole, se praší od koberce, jak letí ten internet rychle. Tak, máme tady hry, bezvadný, můžu je přesunout někam jinam, nemůžu, můžu to zahrát? Oh nice, to bude jako skvělá hra. 31 FPS, to stačí. Na jakou strategii? Bomba. Sins 8? 17 FPS, no to už je trošku problém. A poslední hra? To absolutně nevím, co je. To je Terrarie, vole! No jasně, že jo, 21 FPS, klasika. Tak tohle teda, dámy a pánové, pěkně natuněný počítač, který jako teda neodolá, má dokonce i sluchátka. Jen běž, je tam Sims 10, máš tam prohlížeč, to je... Jak to, že ti to nestačí? Teď ta Terrarie jede na 12 FPS, co víc potřebuješ? Mně se strašně líbí ty recenze, které tady jsou napsané. Pokud ne sluchátka, v tom případě tady nejsou bedničky. OK. Proč jsem sem vůbec přišel? Jo, to se ptáme všichni. Řeknu ti to rovnou, vypadá to lépe zvenčí než uvnitř, což je pravda. A nebo tady tohle. Jako obecně ten klub není špatný, ale 4 je limit? 4 je limit? Co se autor snažil říct? 4 je... Co, ty jsi mi to tady rozbil? 4 je limit čeho? Já nemám 4 počítače, já nemám 4 ničeho, já nemám ani 4 peníze v tuhle chvíli. Naprosto neuvěřitelné. Dámy a pánové, hra My Gaming Club je definitivně roztomilá. Myslím si, že má velký potenciál v rámci toho, kam se může dostat, pokud tady přibydou nové lokace, které si bude moct kupovat, trošku větší tunění počítačů a další srandy. Myslím, že to může být velká legrace. A já jsem si dnešní video užil, doufám, že i vy. Pokud ano, napište mi nějaký komentář, na kolik FPS jste hráli Terrarii, protože to je skutečně důležitá otázka. Počkej, finální test. Jestli jsme všechno dělali vníveč. No jo. A prohlíží internet, protože těch 12 FPS nestačí. Mějte se krásně, dámy a pánové, a zatím čus.